Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si u našeho avatara v Robloxu můžeme jednoduše změnit vlasy, a to na našem telefonu. Takže na našem telefonu spustíme aplikaci Roblox a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni k našemu účtu, tak v dolním menu přejdeme do položky Avatar. Tímto se nám zobrazí detail naší postavy v Robloxu. Zde v menu posuneme prstem po naší obrazovce doleva, až dojedeme k položce Heads a do této položky přejdeme. Poté, co jsme vybrali položku Heads, zobrazí se nám nové podmenu a v tomto podmenu klikneme na možnost Hair. Tímto jsou nám zobrazeny veškeré vlasy, které si v Robloxu můžeme pořídit na naší postavu. Jak můžete vidět, většina účesů je za Robuxy a proto po levé straně klikneme na ikonku filtru, zobrazí se nám filtry a zde sjedeme do sekce Sorts a zde vybereme položku Price Low to High. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Apply. A tímto jsou nám jako první zobrazené účesy, které si můžeme pořídit zdarma. Takže zde si jeden z účesů vybereme a poté, co máme účes vybraný, tak klikneme na položku Free. Následně jsme dotázáni, jestli opravdu tento účes chceme. Pokud ano, tak zde klikneme na možnost Get. A tímto je vše hotovo, daný účes jsme si zadarmo koupili a také by nám okamžitě měl být změněn. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.